Chcete teda to ísť za nej, za to slunce. A pak za slunce. To se vám líbí. To si viděl, no jestli je pěkný. Dokonce je hezký, když úplně půjdeš přímo jako zvedat. A teď se tam o to. A je slunce a teď se otočí. Mnozí z nás vědí, že vevnitř máme cosi, co nás svádí k něčemu, ale ku podivu ten svůdce, ten svádí jak k dobrému, tak i občas s námi laškuje takovým způsobem, že svádí k čemusi, co není úplně fér, a pak se třeba chvílema můžeme i jak se zastydět za to, co jsme udělali, nebo kát, nebo jakýmkoliv způsobem s tím nesouhlasíme, ale už není návratu. Ale ten čas volby je v každém člověku. U mě je prezentován, ano, osoba je ten poutník, kráčivec, ale z něho vylézá hned na začátku, my mu říkáme červený šašek. Ale šašek to není, šašek má v sobě cosi vyloženě komického. Tady je to svůdce, je to alter ego. Všichni impresionisté, Manet, ale Vincent van Gogh, expresionisté, najednou je tam jejich niterný podíl na tom, toto je moje niterné vidění. A ne, nadarmo si to i prostí lidé, sludeční se pověsili do bytu. A naše inscenace se do bytu pověsit nedá, to je jasný, ale na druhou stranu se mi zdá úžasně krásný, že tuto příležitost soubor Laterny Magiky dostal a že ji budeme prezentovat. Můžu se vás zeptat, kdo jste? Odkud jste?